Dámy a pánové, vítám vás, o čem to budeme hrát, v DBD scéně, načte mi to hru, vítám vás tady. Tohle to je ono. Takhle se jmenuje ta hra, vole, je to Stream Racer, jo? Tak, pouštíme teda, jo, pak bude ještě minuta, každý, kdo napíše výkřičník race, tak se přidá. Minule se tady, vole, s náma závodil nějaký Brazilec a nějaký, vole, nějaký int, nebo odkud byli ty kluci. Ta hra je absolutně random. A můžu mít celou dobu takhle ruce. Ono to jezdí za vás. Jediný co, tak já vlastně spektejtím. Ale vidíte, ono to jede samo. Smrťák se vyštípal, Morče se vyštípal, Ťapo se vyštípal, Doneček se vyštípal, Stream Element se vyštípal, já jsem se vyštípal, Jirgy má fucking formuly, a ty vole, ten to projel! Neuvěřitelné. Myslím, že funguje vykřičník boost, ale když ho použiješ brzo nebo špatně, tak vylítneš a já mám delay. A myslím si, že ho můžeš použít jednou nebo... No, Doneček použil boost a šel úplně do piče. Nezapomínejte, že já mám delay, takže vy to nebo jakoby díky tomu minimálně si dejte F5 předtím, než to budete používat nebo před závodem, jo? A jak mám lagy, tak já mám delay teďka třeba 20 vteřin. By the way, já to neovlivňuju, proto jsem první, jo? Smrťák se učí plavat, budeme se už jenom koukat, budeme dojíždět. Ajsu, Doneček to šel umejt, Stream Element šel na jinou mapu, Jirgy, takovouhle najetou růžovou fucking formuli. Jirgy, pojď. Nice, vole, ten drift, ty vole. Tady se to trošku točí do těch osmiček, je to tady trošičku zmatený. Bys se tam měl podívat na diváky? Doneček je v tuhle chvíli první, Deba druhý, Ťapo třetí. Bys tam furt mává divákům. Bys tu už jede jako vítězní kolo, bohužel si nevšiml, že... Jo, já jsem nedal racing, tak mimochodem, jo, já nejedu. Jsem zapomněl, jako, jen tak mimochodem, já na to mám tlačítko, jak jsem to nedal. Takže já ani nejedu. Tu si zkracuje dráhu, ale furt se tam stihnul nasrat dostatečně rychle. Morčo trošičku popostrčil před tou zatáčkou a před tím kopečkem. Dopojede rovně, kdo napíše vykřičník boost. Doneček to zvládnul, Hřeba taky, Morče taky. A Hřeba to nezvládnul, Morče to taky nezvládnul. Jo, tak takhle přesně vypadá, když zmáčknete boost v nevhodnou chvíli. Traktor is out. Kámo, neříkej mi, že tě to hodilo na první místo. Nice, on tě se střelil, Ťapo. Tam byla slovenská výpomoc. Ťapo se střelil Jirgy na křižovatce. Doneček mává divákům. Diváci skandují. Doneček. A Jirgy se chce přiživit na slávě. A minul. Doneček tady jede do Hot Wheels skoku. Donečku, pojď. Backflip. Ukaž, kurva, kde tady Travis Pastrana. Málo točíš. Nice, ty vole, to byl elegantní dopad. Doneček má neuvěřitelný náskok. Chlapci tamhle mávají divákům. Twist použil hodně dobrý boost. Přeskočil dvě auta. Kurva, vole, fucking rychle a zběsile. Dominik Toretto nám právě volá, že Vin Diesel si od nás chce koupit tyhle akční scény. Doneček nám vylítl ze zatáčky. Doufá, že z ní vylítnou všichni. Doufá správně. Doneček má pořád neuvěřitelný náskok, ale nejsme ještě na konci závodu. Pořád nás čeká tato složitá část tratě, která je, jestli něco, tak ještě kousíček dlouhá. Zbývá nám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zatáček. Doneček už zkracuje. Má obrovský náskok na Jirgy a na Swista. Akorát Doneček se rozhodl tady pod paninek jako asi získat nějakou podprdu. Nebo si tam prostě zastavil pro telefonní číslo. A tamhle ten extrémně najetý traktor ho začíná dohánět. Doneček nesmí udělat chybu, protože v případě, že udělá jakoukoliv chybu v posledních dvou zatáčkách, je možné, že ztratí ten obrovský náskok, je možné, že to traktor vyhraje. Doneček vyhrál. Jirgy na druhém místě ve strhujícím finále a Doneček neproskočil obručí, Jirgy opět minul. Jirgy neumí zasunout do žádné díry. No tak kucí... Nice. Viděli jste poprvé a naposledy, kdy smrťák zasunul do děury. Easy jako tutoriál. Nic. A tohle je celá ta hra. Tak, na výjezdu ze startu je první Doneček, druhý je Morče. Tady potkáme nějaký pneumatiky. Ano, výborně, děkuji, Hřebo, že jsi mi ukázal, kde ty pneumatiky jsou. Na konci Ťapo vystřelil pryč. Hřeba vyjíždí z tohoto prvního
složitého technického úseku, jako první za ním Morče, následovaný Svistem, Ťapem, Donečkem, Gergem, Michalem a Smrťák tamhle má piknik. Hřeba nezvládl zatáčku, Svist taky ne, Morče taky ne, Doneček taky ne, Hřeba naštěstí už vyjíždí, Ťapo používá správně boost, Ťapo používá nitro, Hřeba si jede umýt auto, říkal, že to má špinavý, jak se oni furt všichni otírají, toho využívá Svist a Svist jede na velký loop, přeskočí gumy, přeskočí gumy, přeskočí gumy, přeskočí gumy, Svist přeskočil gumy, následován Morčetem, teďka bude lehounce, toxický úsek, není problém, Svist projíždí úplně krásně, Ťapo přeskakuje do nesmyslu, Svist se boostne, Svist má velký úsek před sebou, Svist první, následován Morčetem, hnedka za ním Ťapo a ve velkém závěsu Hřeba, Doneček, Smrťák, Michal s Gergen tamhle někde, vole, chytají lelky, vole, tankujou nebo mění gumy. Svist se tady zasekl o gumy, zatímco Morče tady dělá slalom, kurva, ty vole, kdo seš, Ester Ledecká do píče? Jen tak kluci, když vás radí gumy, berte si na to pozor, dávejte si na to fucking pozor. Morče má před svou poslední zatáčku s betonovým úsekem, které Morče poznává. Ano, Morče, to je ten beton. Morče bude první, výborně, Morčák vyhrál. Poslední jízda, bonusová jízda. Kupujte žetony, napište vykřičník Krejs. Kupujte žetony, zúčastněte se našeho brutálního závodu. Je to něco jako rally smrti, akorát je to bez rally a bez smrti. Ty čuráku, jeden vyjebaný, takovej zmrt. Morče je první na výjezdu ze startu, nasledovaný Patrikem. Hnedka za ním je jeho mladší bratr a za ním je streamer, ten nejlepší, nejkrásnější a nejúžasnější. Hnedka potom Svist, Ťapo, který Svista zrovna předjel, abych ten musel kurva celý říkat znova. Ťapo si bere, prosím ti to nám tady nech, kamaráde, jo, to není VLC Media Player. Smrťák potkal pneumatiky, Páťa potkal pneumatiky, ale Páťa už vypadá... Nevypadá, Smrťák si veze, ty vole Smrťáku, přestaň nám čorovat věci, to jsou zadarmo, neznamená, že můžeš odníct. Pán si dělá hodiny v zatáčce, ale pořád vede, pořád mu to vychází, projíždí pod tribunou, mává divákům, háže machry, rozdává podpisy, rozdává fotky, kurva, tady nejsiš na YouTuberingu, jeď, poslední tři zatáčky, čtyři, sorry, neumím počítat, mám pátý pivo. Páťa zase dělá hodiny a Páťa by to tentokrát nevyšlo, Smrťák nasranej, že Smrťák slyšel, že dostane free suba, nedostane, ale to vůbec nevadí. Smrťák potkal. Už nepotkal beton, Smrťák vede, Smrťák vyhrává, Smrťák je vítězem, blahopřejeme, zatleskáme vítězovi. Máme tady traktorou, nevím jak se jmenuje, je trošičku složitější, ale budeme kroužit dokola, kdo se první pozvrací vyhrál. Jerry první, Ťapo druhý, Stream Elements finguje. Ťapo, ty betony, ne? Jerry, vrať se na trať. Jerry, ty pneumatiky nejsou na prodej. Jerry má obrovský náskok, tak obrovský náskok, že nemá cenu koukat se na to, kdo je první, ale sledoval bych druhého. To jsem totiž kurva já, vole. Jerry už se šel zdravit s fanoušky, Jerry rozdává autogramy. Jerry už se fotí na všechny ty Instagramy, odevzdává Instastoryčka. Ještě pořád má dost času na to, aby mohl vyjet. Jerry je na posledním loopu, Jerry je na prvním místě. A už skáčeme, Gergej, Svist, Christine, Paťa, Smrťák, a kdo je tam vzadu? Ťapo s Hřebou. Kluci, přestaňte se tam souložit pod tou tribunou a pojďte do prdele. Ne do prdele, jako do prdele, jo, ale jako do cíle. OK, buddy? Vy víte, že vás to vzrušuje. Vy víte, že tohle to je to, co chcete vidět. To je to, co chce vidět každý z vás. Jenom to vítězství, ten adrenalin. Jo, ale už se mi tady rovná, je tam 12 týpků, ale netuším, snad to nějak odjedou, dejme tomu. Deadly Dodger si v klídku drží první místo, ale protože ho nikdo neznáme, tak se s ním nebudeme moc zbavit. Dej follow, subscribe, donate button pod streamem, pak ti budu fandit. Morče, předjedlo Deadly Dodgera, ukázalo, kurva, kdo tady do prdele je pánem streamu. Morče to sice není, ale nechce to nechat si zákovi. Kurva, Michal Schumacher mi volá, jestli ho Gergi naučí řídit. A pak si říkám, Michal Schumacher mi volá, kurva, ty tě v umělém spánku. Gergi, pojeď, Morče ti pomůže, protáhni tu svoji růžovou formulku tím cílem do píče. Gergej výjíždí do cíle jako první, následován Morčetem. Deadly Dodger opět krade betony. Smrťák jede jako třetí, Páťa jako čtvrtý. Ukázali jste, kurva, že my jsme tady doma. Nádhera. Kristi. On jde z doma. No nic, hele, mějte se pěkně, uvidíme se zítra, já mám posledních 5 vteřin, tak a
ať to neprobandím. Uvidíme se, mějte se, pa.